Akce byla zaměřena na kontrolu volně poběhajících psů, evidenci psů a v podstatě nepořádku, který po psech zůstává. Rozhodli jsme se to realizovat na konci měsíce srpna, kdy ještě teda jsou prázdniny, kdy je ten pohyb psů možná větší. Cílem teda bylo skutečně to, co jsem říkal, ale rozdělili jsme si město na různé lokality, zejména jsme se vrhli na sídliště a přilehlé komunikace k tomu. Během akce bylo zjištěno celá řada přestupků, zejména v té evidenci bylo celá řada porušení vyhlášky, obecně závazných vyhlášek, a to jak za vyhlášky o přestupcích, tak vyhlášky o pohybu psů. Výsledky této akce budou řešeny s pomocí finančního odboru městského úřadu a postižení nebo ty, kteří ten přestupek spáchali, budou městským úřadem vyrozuměni.